Dobré, ještě to trošku zaštípe. Tak. OK, máme to, můžeme šít. No počkat, ještě to musíme umrtvit, nebojte se, pan Korn. Tak, sekundička. Tak. No dobré. A nezašiješ to ty? Já si zatiaľ vybavím nějaké papíry. Pán doktor, ale je to váš pacient, já to nemůžu. Sandra, mne to absolutně nevadí a ani pánovi Kornovi to nebude vadit, pojď. No ak může šít, mne je to jedno. Samozřejmě, že může a Sandra šije velmi dobře. Vždy je lepší, keď vás šije sympatická sestrička. Jasné. Dobre, tak ideme prvý vzťah. Pán doktor, prepáčte, prosím. Prečo medička šije pacientovi ranu? To nemôže. Samozrejme, že nie. Počkajte, ja vám to vysvetlím. No nie, to budete vysvetľovať vedeniu. Pani Rakovská, prosím vás, máme tu porušenie protokolu. Príďte, prosím vás, dolu.